Takže to patří sem. Tohle patří sem. Čau lidi, vy jste tady? Asi jste si všimli, že tady skládám počítač. Dobře, tohle z toho je... Jak se to jmenuje? Já jsem zapomněl. Prostě... nevím, pak vám to řeknu. Dobře, tady mám... Vlastně tohle je hra, kde vlastně skládáte počítače, ano, takže to je super. Takže já jsem ho tady nějak snažil poskládat, ale no... Pořád skládám. Tak. Nice. Aha. Dobrý, tohle to bereme sem. A ještě nějaký item tady máme. Ne, nějak chybí color a GPU a fan. OK. Done. Jméno to bude první. Ne, ještě to vlastně nechci prodávat. Exit. Dobře, máme tady rozestavěný počítač. Já si vzpomenu, jak se ta hra jmenuje, lidi, nebojte se, já vám to řeknu. Až si vzpomenu. Já přísahám, to vám řeknu. Dobře. Kudy to jedu teď? No, to je jedno. Bum. Jo, kde je ten obchod? On tady byl někde. Jo, tady je ten obchod. Jo. Tak. OK. To pěkný, dobrý borec tady. OK, co nám teda chybí? Něco jsme tady chtěli. Něco nám tady chybí, já nevím co. Bereme jeden tenhle. Co? Jestli máme. Co to máme? To máme taky. To nic. A my nemáme, se mi zdá. Tohle to máme. Nevím. A co to? Že tady něco bude, něco, co jsem nekoupil. Jo, tohle je ono. Aha, já nemám peníze. To je blbé. Dobře, já ten počítač budu muset asi prodat nedostavěný, hádám teda. OK, a pak z něj získám nějaké peníze asi. A pak budu moct postavit celý už ten počítač. Že lidi budou muset dostavět. Já tady musím dostavit teda tamto. Ale tam tohle. Jo, to tam máme. A ještě tam něco dáme. Tady něco bude, ne? Bychom dali a bude to prostě PC. Bum, prostě jak to pojmenujeme. OK, chceme to prodat. OK, to máme. Že prodali? Jo, máme 141 dolarů, takže to je fajn. Dobrá, máme dost peněz zatím. Teď budeme mít na nějaký, teď budeme mít na to, abychom to všechno poskládali. Tak jo, takže bereme teda tohle, berem tohle, berem tohle, berem tohle,
tohle. A bereme také toto. Také toto. Také... Aha, inventář plný. Takže pamatuju si, že ještě tady mi něco zbývá. Pamatuju si to. Dobře, rychle, to tam dáme. Tak, začneme skládat počítač. OK. Se můžu odložit ty věci? Zatím ne, nemůžu. Tak to začít stavět. To začít stavět nový počítač. OK, asi to není moc dobré. Pojďme tam dát něco. OK. OK, ještě jednou. Dáme tam item nějaký. To nejde, počká, to zase se budu muset... to je divný. Prostě já nevím. Že inventář mám plnou, no. Tak. Nevím teda jako. Kam můžu odložit nějaké ty věci na ten počítač, sakra? Ježiši. To jsem se zase do něčeho pustil, to je vážně super. Takže než se já zase tady něco najdu, jak se to dělá, tak se vám ozvu zatím. Tak jo lidi, na to jsem přišel teda nějak a teď jdeme znovu do obchodu, takže co jsem tady nekoupil? Jo, tady to hlavně potřebujeme. Máme tam už lepší tentokrát. Aby to nějak vypadalo. Bum. Já to musím zaplatit? Ne. Aha. Jo, vlastně já to koupím automaticky. A jo, vlastně. Dobře, jdeme to tam teda začít skládat nějak. Než se já tam dostanu, to uběhne týden. Ach jo, tak jdeme. Pojď. Jdeme stavět počítač. Tak jo, jdeme stavět. Tak jo, jdeme tam dát tohle. To nemůžeme na pár, mě to tak štve. Ach jo. What? OK. Jdeme tam... OK, dáme tam tohle. OK, dáme tam... No, my to můžeme dát jenom tohle. OK, my tady máme ještě nějaké věci, ne? Tak já se z toho zblázním. Aha. Tam potřebuji postavit nově ten počítač, OK. OK, co tam ještě dáme? Tohle. A ještě tohle. Tak, máte rozestavený počítač. Až ho poskládám a naučím se to, tak se vám znova ozvu. Dobře lidi, už jsem na to nějak přišel, opět. Dobře, teď jsem na to nějak přišel, dobře. A je tam dát ještě něco, ne? Co to máme, ještě tam nemůžeme. Tohle to tam je. Co tam dáme? A ještě tohleto. OK. A ještě něco tady máme, co musíme... Co tady ještě máme? Všechno tam máme. To bychom měli, celý počítač máme teda. A jdeme prodat počítač.
OK. Dá to prodat. Hej. Ještě jednou. Chci to prodat. Jo. Co mi chybí? Ne. Tak. Nevím. Ještě tomu něco chybí. A se kouknu, to už tam máme. Tak, to máme. Někomu chci prodat ten počítač. A proč? Aha, už vím. Tak jo, dobře. Už vím teda. Teď bych mohl udělat trošku lepší počítač, protože máme těch $299. Tam bychom mohli bychom koupit trošku lepší věci. Takže já bych začal rovnou tímhle. Takže začneme tímhle. Boom. Tohleto, ty jo. Tohle berem. Tohle taky. Prostě nakupuju tady, jako kdyby byly slevy, nevím kde, třeba v Kauflandu, prostě sleva na rohlíky, že jo. Ano, to je prostě nejlepší. OK. Ještě bereme toto. Já se bojím, že na to nemám peníze. Jasně, že nemám. To je super. Že bereme tohle. Bum. Máme to. OK. Snad nám tam nic nechybí. Dobře, jdeme. Aha, já jsem trošku trošku jsem to přenal, trošku jsem šel na jiný pult, to je jedno. Na jiné místo. Dobře, jdeme stavět znova. Takže jdeme tam dát tohle. Nemůžeme ještě, sakra. Máme tam další. A tohle to tam dáme. Tohle. Ten lepší tam dáme. Tohle to tam dáme. Tohle. Tohle. Dobrý. OK. Jdeme to teda znova dát tam. Znova dáme save. Nice. Neprodat počítač. Znova prodáme. OK, teď už toho máme docela dost. A jdeme trošku jakože tady trošku vyupgradit. To tady jdeme. A chtěl bych tu garáž kdy celkově vyupgradit trošku jako. To nejde. Chceš říct? Ach jo. Nice. Taky vyupgraděno. Takže to je vyupgraděný. Máme jenom $200, takže to je super. Takže uděláme asi takový basic počítače, ale já bych řekl, že bychom mohli pokračovat příště, podle mě. Takže dejte se takový 2 lajčky, ano, 2 lajky a pro další video se toho, já jsem se pořád nespomněl. Prostě se stali z toho simulátoru a uvidíme se příště a čau.